to natáčíte. Jsi nebyl. Kurva. Čau všichni, dobrý den, jak se máte, vidíte na Rodosu v Řecku. A jsme tady s mým bráchou, tady za kamerou. Look at my dad. Look at my dad. No a jsme tady dneska proto, že vám chci ukázat prozkoumávačku věci, kterou ještě v Česku nikdo nedělal. Jako vážně, teďko můžeš startovat motor. Do prdele. Ještě jednou teda jsme tady dneska proto, abychom prozkoumali, nebo abych prozkoumal já a můj brácha věc, kterou v Česku ještě nikdo neprozkoumal, a je to pirátská loď, bráško. Ty vole, prozkoumáváš hotel? Nic. Prozkoumáváš továrnu? Nic. Bráško, za tímhle útesem, když to tam vidíš, tak tam se skrývá černá perla Jacka Sparrowa. Byla to jeho v tom filmu nebo nebyla? Asi jo. Vím, že u mě na kanále všichni máte to prozkoumávání strašně rádi, protože v top 500 mých videí jsou třeba 4 prozkoumávačky. No a proto se to budu snažit dělat teď častěji. No to je úplně skvělá příležitost, udělat něco, co tady ještě nikdo neudělal. Tak jo, pojďme se spolu kouknout tady aspoň z toho mola, který je tady, na tu loď, protože k ní budeme stejně muset doplavat. Takže se zašnorchlujeme ještě po cestě, uděláme vám nějaký hezký záběry z podmořského světa. A tak, OK, tak pojďte za mnou. To je úplně skvělá příležitost, jak si zahrát na Uncharted, protože já mám Uncharted na PlayStation hrozně rád, takže od teďka. Dneska mi všichni budete z vás říkat Nathan Drake, chci vidět v komentářích hashtag Nathan Drake. Takže tamhle je černá perla, bráško, a tu půjdeme dneska prozkoumat. Já vím, že to není úplně největší loď pirátská, kterou si v životě viděl, asi jako ve filmu. Vím, že to není jako asi nejjezdčí loď pirátská, kterou si viděl, ale je to opuštěná pirátská loď. Skoro. Asi. Možná. No a protože toto DSLR není protěsný, pochopitelně, a protože tam musíme doplavat, tak switchujeme do GoPra. OK, Matěj, luskni mě, prosím tě. Jo, kdo žije v ananasu na dně moří a velikou lásku tajně hoří. Tak jo, jsme u té lodi, ale nevíme kudy nahoru teda. Máš cestu? Protože se přidáš jak křižka. Takže jsme v opuštěný pirátský lodi, opuštěný. Vypadá to, že to je úplně jako nová věc, která se teďkon staví. Tebe, Matěj, bych se zatočím tím kormidlem. Tam jdeme. Počkej. Kam jdeme, Mates? Jdeme z Ameriku. Ty jsi pan Kolumbus. Bacha. Jsme se koukali nahoru. Já jsem kapitán Rudolf.
Lovíme na vlnách. Jsem král světa! Ale ty starý piláti měli i blinkry. Blinkry na solárníma panelama. Ale fakt jsem nečekal, že se sem tak lehce dostaneme. Měli žádný policajti, co by nás vyháněli. Jedna z těch lehčích prozkomávaček. Našel jsem mini pilku. Máš na nechte. Nebo na prste. Jdu najít podpalubí. Ty krávo, já našel podpalubí. Budu jak vykřáci. Dejte 20 000 lajků u tohohle videa a budeme prozkoumat tamto podpalubí. Tady je ještě jedna místnost, vy tam asi na tom GoPro nevidíte. Já to prostě nemyslím zvuky. Jako kdybyste měl každou chvíli potopen. Podle mě je utopení a uhoření nejhorší možnost smrti. Či jdem pryč. Zavřeme. Shit. Jsem se koukal ještě napříč. Nějaký amulety. To nenechal Nathan Drake. Škoda, že to není prkno, že se podívám, nemůžu projít. Jo, to je další podpalubí. To je super, Jo, to jsem musel. Počkej, tam jsem byl já. Tam jsem byl já, s tímhle to je propojený. Takže bych vylez tady. Mega. To se dá sedět? Jo, to jsou sedačky. Tam pojedou ty otroci, že jo? Jakože do Disneylandu. Z toho se skáče, kam. Víš ten pro vás tam? To je černá perla. To je psáno? Ty krávo. Takže právě jsme objevili černou perlu z Pirátů z Karibiku. Kapitane, přijeli podávte, vole, musíme rychle do hajzlu, se potopíme, museli hodit, vole, utíkej! Než se vole dostat na tu loď vyjebanou. Má být na ruku volně za to, že jsem normálně obrácel. Takže jo, to je celý video, já doufám, že se vám video líbilo, jestli ho dejte like, dejte palec nahoru, dlouho nedávejte, nebuďte koně. Napište komentář, jak se vám video líbilo, napište ten hashtag Nathan Drake, protože já jsem Nathan Drake. Sledujte mýho bratra na Instagramu, sledujte mě na Instagramu a mějte se fajn, vidíme se zítra. Řekněme něco pěknýho. Řekni příběh o hovnech nějaký. No, velký perici. Co tady natáčíte? To je přínos na Mars, jo? Ještě jednou celý, jo, to je pochčil smíchy, no. Úplně face, jo, pokr. Vy tady něco natáčíte? Ty do prdele, čím já jsem tebe koukal, chčím smíchy nebyla tu. Jo, chčím očima. Jsi kokot. To behind the scenes, ne? Tak tam, jo, bejdeš a... Kurva. Co tady natáčíte? Jsi nebyl. Ty má nebyl. To prdele, kurva. Když kameru. Já prostě budu sem pojet jenom.
Co? Natáčí se. Prostě tu kameru, vole. Takhle, dej. To už třeba 3 minuty se smějem kreténi, že jo.